Jsme na Handě a máme tady Máru Béra. Ahoj Máro, jinak reprezentanta a blokaře SKP Ústí nad Labem. SKP. A byli to policajti. SKP tam je taky. Byli to policajti. Zvolili do posilky. No, ale to jsou No, ne, tak SKV Ústí nad Labem daroval nám čepici, Machy mu to strašně sluší, už vypadá jako menší retard než předtím. Děkujeme. Máro, mi díky, že jsi přijel. Ta tvoje pozvánka sem není jenom, že tě chceme vyspovídat, ale ty jsi i jeden z prvních přispěvatelů našeho projektu Beztečí, takže určitě se budeme bavit o tom, ale my tě chceme představit těm, co se na tenhle podcast budou koukat. Jak ty jsi vlastně začal se sportem a jak jsi začal s volejbalem? Takhle. Všechny zdravím teda, co koukajte na ten podcast. Jsem nějak vynechal na začátku. Moje začátky u sportu, tyjo, to je docela legrace, protože já jsem vlastně nikdy nic pořádně nedělal. Jako nikdy jsem nedělal nic, že bych chodil vyloženě na tréninky. Já jsem byl nějakých třeba 12-13 let, jsme chodili na ulici, kde jsme hráli hokej, fotbal, koupili jsme si do balonu. Já jsem tenkrát chodil na Gympl v Kaplici, kde nás začal trénovat strejda, který tam byl tenkrát ředitel. A vlastně hráli jsme já, bratránek, dalších 6 kluků z naší třídy, hráli jsme trojkový volejbal. A dotáhli jsme to, no, náš největší vrchol byl a pak se to rozpadlo. Jsme přijeli do Budějovic, měli jsme jedno družstvo a porazili jsme všechny týmy z Jostroje, z Krumlova, z Tábora, co se sjelo okolo. Jsme vyhráli jeden ten turnaj, to si pamatuju do dneška, jako malí caparti ve vytahaných trikách, prostě, který nám tam někde Bůh ví, kde našli, tak tohle to byl úplně ten začátek. No, pak jsem přestoupil už teda do Krumlova, odkud pocházím a takhle nějak ty začátky jsou. A takže jsi začal volejbal, do té doby organizovaný ne, sport, organizovaný sport, nic. Nic. Když mi bylo 6, tak si jsem byl 3x na tenise a zjistil jsem, že mi to vůbec nebaví. Okay. A volejbal tě trochu baví, jo? No, jako trochu. Kousám to. Dík. A jak jsi se dostal do jeho stroje vlastně? Jaká byla ta cesta teda tady z toho jako provinčního týmu do toho velkoklubu? Do toho velkoklubu. Minimálně v kraji. Hele, vlastně z toho Krumlova byla jediná cesta do těch Budějovic. Protože Budějovice bylo sběrné místo pro všechny aspoň trochu šikovný kluky. Já jsem teda tenkrát ještě nahrával. S čím se i rád klubím. Já si myslím, že byl výborný nahrávač. Jako prostě, to jako... A už se přerostli, no. Což je to jako... Na nahrávače jsi super, ale oni ti všichni říkou... Ne, já jsem přišel, já jsem se postavil pod síti, že tenkrát tam asi nahrával Mladý Vodička, vlastně Mladý Dvořák, že jo, a tyhle, a oni jako na mě koukali, co prostě jim pocítí, že mám jít tam do paklíku a jít smečovat středem, a říkám, aha, tady asi jako nejdu na nahrávku. Ne, v tom se byl logický krok, vlastně každý z Krumlova, časem se objevil Jostroj, kdo za něco stál, plno těch kluků, to někam dotáhlo, za zmínku si určitě Adler, teď už nevím přesně jméno, za těch asi 15 let nebo kolik, ten byl i v juniorském národňáku, myslím. To byl vlastně krumlovský fotbalista, který hrál asi 2 roky fotbal za volejbal za Krumlov a pak ho vzali do jeho stroje. A jsem s ním hrál rok a pak se objevili v nároďáku. No, takhle vlastně ta cesta, to je to samý, že jo, jako Michy a tak, to je z Tábora, takhle se to se stavuje do jeho stroje, tam je to tak logický vyústění, si myslím. Hele, a ty jsi vlastně prošel ty dorostenecký roky v jeho stroji vlastně až po juniory. Končil jsi tam juniorama. Měl jsi tam nějaký úspěch, ten tvůj ročník okolo tebe? Hele, my jsme vždycky hráli o medaili nějakou. Vždycky tam byl prostě cíl nejvyšší, to, co tam mají teď v chlapech, tak tenkrát bylo v juniorech. Tenkrát vlastně byl trenér Šimonek, tam jsme drtili celou základní část a bohužel pak nám vůbec nevyšlo playoff. A vlastně pak to začala trénovat Renda Dvořák a tam jsme došli až do malého finále shodou okolností s Ústím, kde jsme hráli v sedmičku a bylo jasné, že kdo z nás dvou vyhraje tu sedmičku, tak vyhraje tu ligu. A tam vlastně začaly moje trable s kolenem, že na tom zápase já jsem u večeře sedím, houpu si s nohou a najednou teda koukám nebo cítím, že jako noha úplně jako není tak, jak by měla být. A poprvé mi vyskočilo koleno. Vlastně to už jsem se nedal dokupy, dohrával to Krumlova, Kovy. A on zrovna hrál nějak skvěle, ne? On zahrál životní finále, smazal Prahu sám de facto na bloku a pak ukončil kariéru, říkal vlastně, že už jako... Víc už se dokáže, víc. A pak ještě hrál se mnou, ještě se vrátil, jo. Já jsem začínal, tak hrál se comeback. A tam už teda už to nebylo ono. Už byl za Zenitem, respektive asi už nebyla motivace, už jako cítil, že teda to svý vody vzdál a už... Tak on byl nastavený vždycky. Jo.
Takže ten tvůj tým, z kterého jsi musel jako kvůli koleni opustit, tak ten vyhrál. Jo, vyhrál. Já jsem to finále nehrál už ani. Ale titul ti jakoby vlastně jako... Máš titul, máš juniorský titul. Tu medaili jsem dostal samozřejmě. Ceremoniál na jeho stroji, na domácím zápase jsem samozřejmě nevynechal, že jo, to jako. Výborně. A mě by zajímalo, když jsi byl, nebo respektive takhle, tak byl jsi asi základní hráč toho juniorského výběru a byla tam nějaká cesta do Ačka jeho stroje? Měl jsi nějaký jako lasa z Ačka? Že by si tě chtěli podepsat, že budeš s nima trénovat, nebo možná třeba hrát. Bylo to něco takového? Hele, tam je to... Řekl bych, že dneska je to trošku jednodušší než tenkrát, protože teď já už myslím, tam už trénoval Jahoda, Brom, a hlavně tam bylo úplně strašně moc výborných blokařů a vlastně i my jako v juniorech jsme měli, vlastně jsem byl já a Míra Kozák a dovolím si tvrdit, že Míra zahrál i plno lepších zápasů než já v těch juniorech. On prostě byl stabilní, on tenkrát už byl o mnoho jako dorostlejší jako do chlapa a měl taky 2 metry všechno, už teda k tomu pracoval, už v těch juniorech on má myslím strojárnu a už dělal někde u Boše, že to se nesmí říkat ve značky tady. Můžeš tu značku řídit celou klidně, Boše Electronics třeba. To už nevím. A tenkrát byl ještě třeba Smrk. Smrčka se vrátil vlastně z Paříže. No, měli Smrčku, vlastně tvůj brácha tam přišel, nebo už tam byl teda, a tyhle slyšní hráči pro nás... Pochop tam byl. Až se dohrál. A proti tomu jsem ještě teda hrál za Ústí, to bylo výborný vždycky. Jo, a tohle to vlastně byli hráči, kteří oni tam byli a přes ně se nedalo de facto dostat a možnost tam byla, jasně, počítáme s tebou, budeš s náma občas trénovat, budeš hrát první ligu. A jsem si říkal jako OK, ale vlastně já jsem v tu chvíli byl už zraněný a jsem si jako de facto skoro jednu celou sezonu odpracoval. Takže tam to bylo taky složitější, no, jako jestli budu pokračovat, nebudu pokračovat, až na jedno. To asi měla být další otázka. Ne, tak. To bylo pokračuj. Ne, takže ty jsi prozraňoval jednu sezonu. Já jsem měl to koleno, měl jsem 2 operace. Jednu malou, jednu velkou. A chtěl jsi furt hrát? Ty jsi chtěl... Jako bych chtěl, ale... Ale nevěděl jsi, jak to bude. Tam už jsem potom... To bylo takový, že jo, ne, a budeš hrát, nebudeš hrát, takový strašně neprůhledný. Bylo to tak, že vlastně já jsem měl dostat nějakou juniorskou lepší smlouvu, abych hrál v té první lize. To byla taková poslední informace, ale pak to nějak celý vyšumělo. Až vlastně teda zavolal tady pan Přikryl z Ústí, že by ten gráč trénoval Nekola. A ten vlastně řekl, že hele, já bych ho chtěl, potřebujeme doplnit kádr, Ústí tenkrát měl nějaký ambice a chtěl 4. blokaře. A to se píše rok, jenom ať se zdatuje. 2008? 9, takhle nějak. 2008, 9. Já jsem vlastně měl úplně stejný postup, protože já jsem teda začal v 18, takže jsem jako tam byl, jako neuměl jsem zdaleka tolik, co třeba Mára v jeho věku. Ale taky přesně, bavili se tam nový stroji, jo, budeš si trénovat s Ačkem a tak dál, nevidíme to na hru, že je tady spousta jako blokařů a tak dál, EG, první liga a tak dál a tak dál. A vlastně já jsem jako si říkal, že v ten moment chci hrát extraligu nebo prostě na to kašlu a zase se ozval pan Přikryl. Takže Číra má takový jako tajný okno do juniorů Budějic, myslíte? No, Číra každý 3 roky otevře prostě soupisku i ostroje, tak jakýho tam máme 4., 5. blokaře a vytáhne ho do extraligy a použije ho. A byl ten Iba vlastně, že jo, to je úplně to samé. My jsme vlastně všichni na stejný ose Budějovice, Ústí. Až vlastně ty to teďka doháníš, ale třeba aspoň já a Týba teďka se k tomu blíží, jsme vydrželi v Ústí relativně dlouho. Kolik máš ty? Mám 3 sezóny. Já mám 6. Aha, mám 3 sezóny. Teď jdu vlastně 4, teď jdu 5. Týba má 5, ne? Čtvrtou, pátou. To jsem ostuda, že to nevím. Čtvrtou může mít. No, takže tam to vychází evidentně teda sázka na budějický blokaře z té doby. Nebo takhle, nemůžu mluvit za sebe, ale za vás a tam si myslím, že to jako vychází. A jenom se tam ten odchod teda byl takový jako zahořklý či Budějícím, že jsi byl, nechci naštvaný, ale jestli tě to jako trošku mrzelo, že si k tomu klubu něco odevzdal a... Hele. Nebo to bylo jako prostě pohodě, chápeš, bylo tam hodně lidí, tudíž si říkal, jo, já jsem jeden z mnoha, který tady čeká na tu příležitost. Hele, jako vůbec ve výsledku tenkrát možná bylo takový jako, že OK, bude možná nějaká smlouva, nebude nějaká smlouva,
ale nikdy nic nebylo na papíře, vždycky to bylo pouze nějakou, jakože co by mohlo být. A jak říkám, jsem byl fakt zraněný. Prostě de facto celou sezónu jsem byl mimo, seděl jsem v kanclu, datil jsem do kompu a kdo mohl čekat, že jako bych se ještě vrátil. Takže tam takže to bylo... těch otazníků bylo jako víc, to bylo takový logický vyústění, že jsem to nedostal. Já si myslím, že jsem na to ani moc netlačil, možná kdybych fakt chtěl, tak mi to nabídli. Já jsem se tenkrát už trochu vzdal i toho, že bych mohl hrát vůbec volen. Nemyslíš, že třeba i tam bylo takový to, jako chceme ho, protože v něm vidíme jako potenciál, a najednou se jako zranil a byla tam nějaká komplikace a řekli si, hele, tak než abychom se tady prali s nějakým jako zraněným klukem, z kterého nevíme, co bude, tak radši dáme od toho ruce pryč a ať si dělá, co chce. Hele, určitě, protože zase tam zezadu už tam byli další a další kluci a oni neměli tu potřebu prostě, že jo, v Ege, kde jsme jako měli hrát, tam zase byli i starý kluci, kteří taky chtěli hrát, tam každý mladý to měl těžký. A museli hrát, protože jinak by se na to vykašlali, ten tým vyšel. Přesně, jo, oni byli. Já to znám, já jsem to měl No. A takže jako tam já necítím zášť jako vůči ním, že bych tam nepokračoval ve chlapech, to vůbec, prostě jako to ne. Takže to spíš je jenom takový moment, seš rád za číru a ten telefon a ta za tu šanci do ústí a... Je sranda a to je prostě do toho trošku jakoby rejpnul, když jsem se zavolal Číra, já jsem si říkal, bylo by asi fér, kdybych zavolal tenkrát Šajchlovi, co byl manažer, tak jsem za telefon zavolal jsem Šajchlovi, hele, dostal jsem nabídku s Ústí nad Labem. On řekl, dobře, vydrž do pondělí, to bylo třeba čtvrtek, pátek, a v pátek mi nabídl o tisícovku víc. Už tam jakože bylo takový, to neradi bychom, aby nám odešel, ale já jsem si řekl, ne, přesně vím, co se stane, budu prostě čtvrtej blokář, pátej možná, budu chodit na první ligu. A tady jsem viděl příležitost, půjdu z Mama hotelu, jo, a prostě všechno tohle a dobrodružo, prostě no. OK, a splnilo to to? Absolutně. Absolutně. Hele, a koho jsi tam měl vlastně jako konkurenty v Ústí? Na tý pozici, že ty jsi říkal, buď to budu čtvrtý nebo pátý blokař jako v Jostroji, nebo budu čtvrtý blokař v Ústí, že jo? To není zase takový extra rozdíl, možná by kdo řekl, budu radši čtvrtý blokař v Jostroji, než čtvrtý blokař v Ústí, jo? I když v Ústí v tu dobu bylo jako... Nemělo vůbec jako špatný. Hele, jako prostě mi přijde komický, ale... Tak každý to má v sobě, že někdo v tom jeho stroji si odseděl třeba i 3-4 roky na lavičce a má 3-4 tituly. A až pak začal jakože hrát. A ono jasně ti to dá strašně moc, protože tím trénuješ. Ale jako když se tím potom třeba někteří jsou schopni prezentovat, mi to přijde trošku hloupý, protože ty víš, jak to fakt bylo. A mi tohle to bylo jedno. Já jsem věděl, kdybych tam zůstal, ještě tam lávku, tak ty tituly uhrály, že jo, potom. Ale tohle to byla příležitost, tam tenkrát byl. Míra Bezděka, Kuře, byl tam Honza Kadraba, to byl vlastně ústecký odchovanec, nemoc vysoký blokář, ale šikovnej. Byl tam Trýzna, to samý, nemoc vysoký, ale šikovnej, a vlastně pak tam byl ještě Senu jako mladý, nás to bylo 5, Alfonso. Jo, vlastně tam byl ještě Alf. Ještě tam byl Alf, takže vlastně nás bylo 5, to, kdo by za to dneska jako dal extra ligu, vím si, jak jsme na tom Ústí byli, my jsme měli 5 blokářů. Jako to byl velký luxus, ještě jakoby post, který není úplně tak extra jako důležitý v uvozovkách. Tak být jako 5 lidí. Tak je pravda, že já si myslím, že jako já s Alfem jsme stáli asi tak, jako že... Jako půlka normálního hráče. Jako půlka normálního hráče na lavičce, jo, takže to bylo asi... To bylo ten důvod, že 5 blokazů, ale platově zhruba jako 2,5. Přesně, jo. Jako. A dostal ses hned na hřiště? Bylo to, že v té první sezóně ses dostal, nebo to bylo... Hele, já jsem přišel docela oplácaný, protože jsem se zvednul z kanclu a přijel jsem. A vlastně za půl, ale to bylo tak, že ještě jsem se dostal, jsem to kolem úplně nevěřil, to začalo na novo a zhruba po půl roce, myslím, že jsem s Opavou byl můj první zápas a tam hrál ještě Láďa Sobotka za Opavu, si Braňo nahrával a tohle a to vlastně poprvé jsem se postavil na síť, jako na zápas a to byl první z příjem, co jako šel po nás, tak byl za jedna a já jsem udělal, ty vole. A ani jsem nevyskočil ze středem, ani jsem nedošel do kůlu nic. Asi za dva balony jsem se trošku jako do toho dostal, pak jsem mi snad něco zablokoval. To byl tenkrát, ta Opava byla top. Jo. Takže jako náraz prostě do zdi, jakože aha, tady to bude trošku u něčem jiným. Tam byl ještě vlastně ten Rybníček, ne, na účku. Asi ještě, asi zrovna, jo. Jak říkám, tohle už mám tak jako hodně matně, jo, jako ty hráče, ale tohle vlastně. A pak jsme se hodně točili, já, Trýzna, a Kuře, Míra Bezděka, a vlastně nějakým způsobem jsme furt rotovali a pak ten někdo hrál 3 zápasy v kuse, pak se mu nepovedlo. Tam fakt bylo jako tam byl dobrý ten tlak, že my jsme furt museli trošku. A byli jste vyrovnaný, že se to mohlo Asi takový ten ideální stav, jakože úplně v pohodě jsme byli všichni kámoši,
po zápase jsme šli spolu na pivo a i po tréninku občas a prostě jako neřešili jsme tu rivalitu. Jasně, řekli jsme si do očí, tyjo, ty mě sereš prostě, protože hraješ místo mě. Jo, ale dobrý, tak musím máknout. A to nás to tam tenkrát fungovalo, to bylo dobrý. Tam byl dobrá věc vlastně v Ústí, co si pamatuju, že byla pondělní povinná hospoda. Když se vlastně v pondělí po tréninku než... A tam fakt si stačilo dát jedno pivo, jo. Ono se chodilo třeba na dvě, na tři, jako, nebylo to nic tam. Ale vlastně a do jaký se chodilo? Kam se chodilo? Ke sportovci. Ke sportovci. Ke sportovci. Ke Zdendovi, ten nás vždycky natáhnul, nás mladý, jo. Jsi dal dvě piva, zaplatil si šest, jo. Ale tam nic se nezměnilo po těch 10 letech, když jsem se vrátil. Že potom víkendovým zápasem jsme se tam vlastně ochladili veškerý ty emoce, že jo. Všechno to bylo tak jako v pohodě a sedli jsme si, řekli jsme si prostě tohle stojí za hovno, na tomhle pracovat a tak dále. A bylo to jako skvělá tradice. Jo? No ono to mělo ale i jako důvod, protože my jsme tenkrát nebylo žádný video a v pondělí byl televizní zápas. My jsme koukali na televizi, na zápas a to byla naše video příprava. A když nám vyšel do televizního zápasu soupeř na další sobotu, ty jo, to jsme měli načtený. To bylo 8 piv. Není možná, když to byl 50, já. Okay. A tohle byla tradice ještě jako z Ústečáků před váma, nebo to se zase zvykla u vás? Já jsem to zdědil, takže jsem si možná... Ne, proto, jakoby, já jsem napojený na ústecký volejbal přes AVL-ku a všichni, co hrajou AVL-ku, tak chodili fandit a ta fanouškovská skupina chodí. Ne, Petr Berance a konferencie hrával AVL-ku, takže starý. Tak řek, jako no, ne, tak chodívali na to, jasný, ještě když se byly tituly, to vzniklo, když byly tituly, teď jich jako míň, ale chodí furt. Ale zase nás titulovali. Jo, ale... Takže tam je ta fanoušovská základna jako obrovská v Ústí, že ten divák jako je namlsanej, tak, ale fandí dobře, jakože to je jedno z málo měst, kde se fandí. Troufnu si říct, že v Ústí jsou jedni z málo jako nejvěrnějších fanoušků, protože vlastně to, co... A já jsem byl 6 let u toho, co jsme vlastně jako předváděli těch 6 let. Aby někdo vydržel. Tak vlastně jako se až jako divím kolikrát, že opravdu nám zůstali věrní a opravdu nás podporovali. A fakt chodili poctivě a pamatuju si, že my jsme měli okolo 500 až třeba 800 lidí na zápas, což vlastně v extralize neměl takřka nikdo. Nebo minimálně ty, co byly úplně nahoře, co na to měli haly a tak. Ale my na to, kde jsme se pohybovali, tak to bylo absolutně neuvěřitelné. Vlastně, když jsme tam byli my, tak to je hodně zásluha Alfa a těch studentů. Tak. A oni tam dotáhli jakoby kamarády studenty. No. A to byl masakr. My jsme třeba měli kotel jako i 20 lidí. My jsme jeli do Havířova z Ústí a s námi jelo 8 kluků a holek prostě s bubnama. A v Havířově nevěděli, co se děje. Tam prostě nějaký týpkové v žlutých dresech prostě SKV Ústí a my jsme měli domácí prostředí. Oni přijeli do Příbramy, tam ty lidi nevěděli, co má dělat. Petr Kamel vypadl z okna, protože si musí řvát dvakrát tolik, jak normálně. Jo? A to fakt jako to bylo odborné. A to začalo v půlce té první sezony a tohle se tam vlastně drželo. Jasně, kluci dostudovali, odešli, ty vazby se postupně zpřetrhaly, ale jako do dneška se to tam drží, že tam chodí hezká parta lidí z Kamenice, kluci, myslím, že jsou. Jo, jezdí tam, se vždycky zafandí a i loni, po tom, co jsme předváděli, jako sorry, to se nedalo koukat, tak i ke konci té sezony furt tam chodili lidi. A nehledě na to, že teď se tam si myslím dobře pracuje s mládeží, takže jako když prostě bylo nejhůř, tak se tam nahnali děti a... Ne, mládež jste rozjeli hezky teďka, jako se vám kolo toho točí, jak holky, tak kluky máte rozjetý, že přesně, a to je to dobrý podhoubí na tyto žerou, i když vám to nejde, jako prostě. Hele, a máte teďka, když se všem mluví o tom podhoubí, máte tam, jsem koukal asi dva lidi z juniorů, nebo tak nějak? Ale zrovna dneska. Doplňujete kádr jakoby z řad z odchovanců. Vlastně, jakoby druhý libero je Šídlo. To je senátor starého Karla Šídla, že jo, který hrával ještě ještě ne za Setuzu, ale vlastně úplně jako za co byl před Setuzou. No, to je těžko říct. Já jsem to mi to říkal, že jsem byl ve Varech na turu, to je jedno. A tak to on teď vlastně dneska jsem na posilce na pásu, než bych to teda potřeboval, prostě jen tak. A tam se taky v okna koukám, tyjo, té Lanky, to je vlastně náš junior, který byl teď s juniorama na kempu, tak asi třeba obdržel, ale ho neocenil dostatečně, tak vlastně se k nám připojil. A jako že nejel na to myslím si Evropě. No, nepojede teď vlastně, on je v těch... Oni už tam jsou. Ne, to jsou 18. To jsou 18. On je vaše účko, ne? To bylo jako druhý účko. On je smečař účko, možná i obojí a nakonec se to tam nedopadlo a dneska koukám. Protože poslední informace, co byla, že vlastně my ho nebudeme mít ještě měsíc. A jako teď se k nám přišel, já jsem jako by z jedné strany jsem rád kvůli nám, protože budeme konečně komplet.
Na druhou stranu kvůli němu mi to mrzí, že si myslím, že by tam jako měl být, co jsme tak viděli na těch turnajích. No, to je můj osobní názor. Hrajete fotbalky dlouhý ještě? Ne, Šídli to pokazil, protože řekl, že dotaz byl, a co fotbalky? A Šídli, no abych se zranil, tak je nebudem hrát. No, takže... Ajajajaj, to má... vaše na takhle vám to vzal, jo? No ale má to drahý, no. Má to drahý, no, to chápu. No, co vlastně nový trenér, no? Co Luboš Vašina, no? A jeho příchod, seš radši, nebo vnímáš jeho příchod? Ty jsi byl na univerziádě. Já toho trošku znáš. Na univerziádě v Číně. A takže jako viděl jsem, co jak bude vypadat, a on je prostě strašně akční člověk, on je schopný zorganizovat všechno. On přišel, otevřel tu šatnu a říkal, no to si děláte prdel, jako. Byly tam dobře. Myši? Ne, tam je jako furt, tam je, a když jsem se já vrátil, tak tam jsem otevřel dveře a tam bylo úplně stejný. Úplně stejný, ale i ty věci byly na stejných místech, jakože ty trika, co tam vysely nějaký. A kumba. No ten se ani nedal otevřít už. Tyho. Já ho napasl, než jsem šel do Příbramy, tak jsem ho čistil. A to ti říkám, to bylo záležitý. To nechceš. No nic, takže první akce pomalu místo prvního tréninku bylo, kluci uděláme si to tady hezký, vyčistili jsme šatnu, uklidili jsme i Čírovi kancel, kde jsme mu všechno uklidili a chudák Čída přišel a neví, kde já nevím vůbec, kde jsou. Tady bylo tohle, tady tohle, tady nevěděl prostě, kde jsou, kde je co. Tak tohle, ale hele, prostě drží se to tam, tohle s tobou umí. To samé, co se týče tréninku, chce plný nasazení, chyba neexistuje, jako vlastně to bylo hodně, co nás hodně třeba i trápilo. A letos de facto už to nikdo nedovolí z toho titulu, že prostě nikdy nevíš, kdy ti zezadu něco přiletí na hlavu. Takže prostě je tam tenhle ten bitch, který si myslím jako docela dobře funguje, který jsme i potřebovali, no, taková dobrá změna. Takže nová spruha. Jo, bylo to potřeba to nakopnout ten tým. Já si myslím, že i pro Saliho je to dobrý ten přestup do Beskyd, tam taky dostane nový impuls, jiný hráček k práci, prostě nebudou to jeho bývalí kamarádi. Kde je ta složitá komunikace trošku. No. A přesně, no. A hlavně pro něj to je taková jako výzva v tom, že on měl vlastně tu první sezónu měl jakoby velmi úspěšnou, že se nic moc jako nečekalo od toho týmu, nebo aspoň takhle jsem to vnímal já, že jakoby je tady Sali, je tady nějaký tým, poprvé vlastně si myslím, že bylo nějak jakoby, no, významně víc cizinců a ten výsledek vlastně jako byl minimálně ze začátku té sezony. A teďka vlastně on tam je, aby potvrdil tu roli toho, že mám na to trénovat extraligu, prostě nebo nemám. Je to takový podle mě... Ale ta sezona předtím, my jsme letos měli, nebo loni to bylo náročný, protože prostě jsme měli mladýho Kasiho, který si myslím, že bude dobrý a už začíná vystrkovat růžky. Co to je za post? Nahrávač. Ze Znojma. Ale prvního nahrávače jsme vlastně přitáhli skvělýho kluka, ale prostě jeho první zkušenost s americký univerzity. Přímo do extraligy a měl ten tým táhnout. Jo. A neměl to koule. A vlastně rok předtím tam nahrával Luboš Bartuněk a vem si, že máš autoritativního nahrávače. A vlastně ten skoro stejný tým najednou dostane tady toho, který ještě jako prostě je to, tak, to nebylo takový. A máš pocit, že v té Americe ten nahrávač jako nebyl? Jako ta vedoucí? Ne, tak je to první náraz na českou extraligu, on mu řekne, dej mi to veš a on se neohradí, jako víš, takže to je prostě takový, jako, že si neumí úplně udělat ty vazby, jak by měly být. Já zrovna jsem ty Američany, potkal jsem jich jako X, který vlastně hráli tu NCAA, s tím, že já jsem osobně trénoval jako s klukem, který NCAA na pozici nahrávače vyhrál. Hrál za Hawaii, kolik je to let zpátky. A to byl vlastně přesně prototyp Luboše Bartuňka. Jakoby ta komunikace jeho vůči všem okolo, on nám prostě neustále nám říkal, tak, a já prostě, já tomu rozumím, tomu sportu, a vy pokud to nebudete dělat tak, jako chci já, tak to nebude fungovat. Jo? Ale bylo vidět, že on prostě má opravdu ty vůdcovské schopnosti a opravdu jako dotáhnout ten tým k tomu titulu v tom NCAA. Ale prostě ono takhle to máš, ty amici to často sobě mají, ale tohle to byl moc hodnej kluk, on byl jenom moc hodnej podle mě. Jo? A on byl výsledku byl lepší a tam přesně bylo, nahrál to někam, bylo to OK. Ale hod, už bylo jednodušší jako rozhodit rukama, že to nejde. Se přesně jak říkáš, hrál jsem s X amíkama i Kanaďanama a prostě sebevědomí kluci, který jako když šel někdo proti ním, tak tohle. My jsme třeba měli v Innsbrucku brazilského nahrávače a on byl dobrý nahrávač, ale neviděl to. Oni mu de facto koupili Dana Končála jako dvojku a to byl time, celý tým šel tady a on šel bokem prostě s Danem a on mu říkal co. On mu de facto říkal, co má hrát, protože byl technicky výborný.
všechno komplexní volejbalista, ale potřeboval někoho, kdo vlastně mu řekne, co má dělat. A tohle je takovou nahrávač je prostě nejcennější věc, aby věděl, co má nahrávat, tak to ani nemusí být moc přesný. No, jasně, no. Nebo v rámci možnosti. Jo, když uvolníš, tak to nemusí úplně dálka, no. Jasně. No, tak pojďme, skončená sezóna, teď nová sezóna, ať to zrekapitulujeme, kdo teda přišel, protože my jsme tady před chvilkou měli Tomáše Janečka na Lvi Praha a tam... Který by vám řekl, kdo má přijít. No to taky, ale to vás hodně ovlivnilo tím, že se ten přestupový kolotoč trošku roztočil, tak jak se to dotklo vás a jaký škoda, další? Škoda, že jsem se s ním nepotkal, bych vlastně mohl poděkovat, že nám platí nahrávače. Jo, jo, jo. Ale když o tom mluvíš, jak to vlastně jako Luboš vnímá, že někdo platí za to, že za ně nehraje? Hele, prostě to tak, jako je to, jasně, to je sranda, že jo, ale co takhle s tím mluvím, tak se to nebere, jdu dál, myslím, že bude extra motivovaný. Ta situace celá je jakoby win-win pro všechny zúčastnění, jo, že když se to jako... Víš, jak, já vím, jak to bylo u Lvů, že najednou máme Kubu Janoucha, ale máme pod smlouvu Luboše. Co s Lubošem? Nechceme být němu zlí, protože je blbost, aby takovýhle... Nechtěl by. Takhle nahrávač... Nevím, jestli nechtěl, ale podle mě by nechtěl být jako on. Ne, ale je škoda, jako v české extralize, a jako, aby Luboš byl druhý nahrávač. Jo, a takže ta tam... No, ale nevíš dne, hodiny, kdy si kdo udělá víro, nebo... Jasně, de facto jako Luboš byl třeba na jaře nebo v únoru zraněný a my jsme vlastně jako měli Lvi Praha, museli řešit druhého nahrávače a nevěděl se, jak to zranění se jako... Kočka, Martin, a byl tam ten Ukrajinec Ivan Podlacky, ten tam teďka zůstal, máme druhého tohodle, ale a Kočka šel do Karlovarska. Ale jako ne, pro Luboše mi to přijde jako win situace a zase jako co vím z toho zákulisí, Číra je férový chlap a řekl, kolik by mu nabít normálně. Jo, takže jo, jako tohle jste spíš takový jako fórek, protože to šlo veřejně ven, takže prostě jako s to můžeme mít srandu. Hele, ale já jsem říkal všichni, to je prostě tohle a tamhle to, jako dobrý, je to ze stejné agentury, to taky není žádný tajemství. Na druhou stranu podívej se na fotbal, se to děje úplně běžně, že prostě nakoupíš hráče, máš 4 na jeden post a prostě postupně je prodáš někam jinam, akorát protože ve volejbale všude se prodalo asi 5 hráčů za poslední 10 let někam. A Fielhaber se prodal. Fiela vlastně je prodaný z Ústí, že jo? Ten nám zachránil další sezonu. nám financoval minimálně půlku sezonu. Půlka rozpočtu byla Fiela. Dobro, a tak 12 000 nebo kolik stál, tak nám stačilo na půl sezonu. OK, takže máte Luboše Bartuňka a kdo přišel dál ještě teda? Vrátil se Vičo, to je ten Čilan. To je tak Paragier. Velký příběh, že se teda povedlo, že se vám vrátil. To bylo, že no, jako... bylo to náročné, nespodrobnosti neznám, ale nebylo to úplně jednoduché, do poslední chvíle nebylo jasný. Normálně Čila je zavřená stále, co já vím. Šlo to přes ambasády a hodně jako se tahalo za nitky. A... Musel jsem mu do kontejneru dávat suchý záchod, aby ho pustili do toho. Aby to přesně. Jel jsem 4 týdny. Přesně tak. OK, takže Vičo je zpátky a nějaký další? Máte ještě něco? Hele, vlastně Šmejky mu jsme ukradli, prostě tam hrál předtím, Kanaděna Larse Bornemana, to je Smečák. A nerad bych na někoho zapomněl, no Luboš. Lokary jsme zůstali stejný. Učko se nám přišel malý Lanky, jako za Fílu, respektive Smečář. Ibo Kovolka se nakonec uzranil, ten měl zlomenou ruku, to vypadalo všelijak, nakonec se vrátil, teď nám dělají fitnessáka. Tak koukněte se jako na jeho Instagram, to je strašný hovor. To je jako, vlastně, já jsem to bohužel viděl. Co se sebou proved, tyjo. To je, a ještě on to před náma dělá v posilce, že jo. To prostě lítá na těch schybech nahoru, takový ty věci, já se tam pověsím, že třepu tam nohama. Já jsem vždycky na takový té platformě, jak si na to klekneš, dáš si tam to závaží, který tě nějakým způsobem tlačí nahoru. A v tomhle já dělám jako ty schyby. No, asi tak. On to zvedá, no. On se to ještě přiváže vždycky, že jo, prostě pod nohy a dělá to s tím, takže asi okay. Tak. Dobrý, a jak odhaduješ Ústí? Jak bys, jako kdybys měl říct, kde vás vidíš? To je ošemetný. Ošemetný. Já bych řekl, že líp než minulou sezónu. Diplomaticky z toho vybrůstu. Co to znamená, ale... Není těžký být líp, no. Tak no právě, proto jsem to tak ale... ptám, že... Ne, já myslím, že budeme sebevědomější než loni. No, tak to občas vypadalo, nedokázali jsme to dotáhnout do konce a věřím tomu, že ty zápasy takovýhle, který přijdou, tak letos my otočíme v náš prospěch. Ne, vy jste měli super začátek loni, to jste měli tři nebo čtyři zápasy, se říkalo, jo, najednou štika ligy a pak se na vás podle mě jako všichni už pak soustředili a bylo to jako to.
Ne, dobro, tak samozřejmě ti popřejeme, ať hodně úspěchů, ale my jsme říkali, že ty se budeš věnovat na bestečích i nějakých, jako, co se týče analýz nějakých týmů. Teď, tak znešeně zní. Ano, tak teď se na bestečí můžete najít... člověk s elektronickou tuškou. Tak vlastně. Já to bych si měl dělat. První tým, který jsi analyzoval, byla samozřejmě Dukla Liberec, protože tvoje cesta, ta mezi pauza mezi těma ústeckýma angažmá byla přes Duklu Liberec. By the way, skvělý oslíní Ústek. No, já to umím. Samozřejmě pak se dostaneme i k tomu, proč máš tyhle kalhoty. Že to pohodlný. Ne, samozřejmě. Tak co ty a Dukla Liberec, co bys jako řekl a jak jsi analyzoval na tu letošní sezónu? To vlastně ten článek byl i kvůli tomu, že my jsme hráli turnaj, takže já jsem přijel vlastně ty hráče, nějaký jsem měl možnost vidět, oni teda furt nemají toho nahrávače, jestli jsem pochopil, ještě dneska ho furt nemají. A to teda nevím, jestli ještě platí nebo ne, protože Dukla se teď vůbec nikdo neukazuje, nevím proč. Já to nikdo neví. Nikdo neví, prosím. Hele, třeba chystají nějaký překvapení. Byl velký tu sezónu, protože vlastně to byl, Nekola trénoval jako... Ten ty trénoval, že jo, v SKVčku, pak dvě sezóny já jsem ještě byl v Ústí a on byl na té Dukle už. A tam tenkrát oni tam byli sedmý nebo kolikátý, úplně jako strašný průser. No. Tam tenkrát byli, já si byl jenom Kotouče, protože dneska ještě hraje za Odolku, jo. A vlastně byla tam taková leta, ty hráči, a tenkrát to bylo neuvěřitelná proměna toho týmu. No, se řeklo, výborně, praští se do toho, udělal se novej, hodně mladý tým. Hadráka vytáhli jako mladýho Demiho, já jsem přišel, pak tam rok potom tam přišel Zajda. Doplnili to tu první sezonu, to doplnili zkušenýma, tam hrál Piko, Jeslínek ještě Správčus přišel, vlastně nahrál jako nejzkušenější. Červ tam byl. Ten už nebyl právě, ten byl taky odejít před náma. A nahrával nám Řezniček a na bloku to dirigoval Staněk, že? Řezniček. A Řezniček už se ve 40. Ne, každou sezonu oznamoval, že končí stejně jako Ropy a pak nevím. Ropy už skončil? Bůh ví, jestli ho zase někdo někde vytáhne do nějakého playdownu. Já čekám, že se někde vytáhne, třeba v Beskydech. Tam by jako, tam to rotuje hodně, no, to je pravda. Nezvím se do nich píchat. Ne, takže Duklou si prošel, hodnotil byste jako svá šťastná léta. Dukla, vzpomínáš na ní rád? Jo, ale mně se tam narodil syn v Liberci, teda v Jablonci. A jako tam v porodnici v Jablonci do Liberce. A přijel jsem si ho tramvají do Liberce, tramvají si ho přesně. A byly to super léta. Mám tam vlastně, seznámil jsem se s Demim, který je jeden z mých nejlepších kamarádů, byl mi za svědka na svatbě potom. A díky tomu znám Hadráka, díky tomu se mnou ještě baví, si myslím, jako, protože i když by nemusel prakticky už vůbec, jo, tak to asi jako Hadrák je úplně super cool. Je. A poznal jsem tam fajn lidi. Ty tři sezony, bohužel to neskončilo zlatou medailí. No. My jsme neprohráli zápas základní části tu jednu sezonu. No, nebo něco takového. A pak přišlo, my jsme jeli a přišlo finále a nám došlo takhle šťáva. Prostě vždycky to někde zhořilo, buď hodně, nechci ukazovat prstem, ale hodně nám vždycky jako došla šťáva jako na útoku. Jo? Ten blok tam fungoval výborně, my jsme to prostě byli schopni fakt, ať už hrál kdokoliv z nás, pak tam byly i lajky, jo? Kdokoliv z nás tam hrál, tak jsme to byli schopni zavřít, fakt na tom bloku, to jsme měli výborný čísla, ale prostě nás tam docela trápil útok. No? To bylo takový a to už nešlo. A budějky vždycky přijeli a oni to umí a do dneška to ukazují, že tu sezonu nastaví tak, že oni třeba nejsou úplně 100% a Bůh ví, jak by dopadla loňská sezona. Ale viděl si ten nástup. Oni se rozjížděli. Pohár a pak to jelo. A už to jelo. A já si dovolím tvrdit, že Vary by měli co dělat. Myslím si, že by nikdo tyhle dva neohrozil, aby nebyli ve finále, ale jako tam by to bylo hodně. To že oni na ně umějí, že to ukázali v poháru, že jo? Sebevědomý tým, široká lavička, prostě všechno tohle z toho, to bylo a umějí vyladit, Ale a nemyslíš, že třeba i to, že nebyl jako titul, tak bylo zapříčiněný tím, že jsi byl zraněný? Hrál jsem měl únavovou zlomeninu zadní kůzky. No, já, jako ale že... ne, jako by nemohl si hrát, že jo? Tak jestli jo, takhle, ne... hele, místo mě koupili Poláka Kaminskýho, který hrál výborně, tam jako, ale ten titul se neprohrál na bloku. On prostě byl schopný blokovat, útočit všechno a zase nám trochu došla šťáva jakoby na útoku. A byla to ta sezona, kdy tam byl Pivovarčí? Ta byla před, tyjo, teď se mi to zamotalo. No to se s Pivovarčím jsem hrál, no. S Jofou jsem hrál, no. To bylo vždycky to,
to, to je jedno. To, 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 pivovar, to byl geniální blokář. On měl asi milion bloků za sezónu. Ale on je třeba nazbíral jako za první půl rok. A ten zbytek už jako tak nějak jako paběrková, furt to stačilo na to, aby byl jako nejlepší blokář. Ale on od začátku do konce tý soutěže přibral 20 kilo. A pak jsem se v létě schodil. Všichni ten progres mají prostě takový, že začátek sezony a ty, co teda jako s tím trošku mají problém, že jo, tak jako jdeš dolů a vyladíš se. Zašla sezona, tyjo, a jo, fajel prostě nahoru. A měl třeba 10 bloků na zápas, pak měl 8, pak 9 a tak. A jo, takže měl přímá úměra, jako, ne, no. Nepřímá úměra, co mu stoupaly kila, klesaly mu body. A pak najednou to tělo asi řeklo, hele, už si tam neodvali. To je znát, když přivedeš takovýto trochu šikovního blokaře do české extraligy, který má přes 2 metry, je takhle přes síť, tak prostě tady půlka útočníků neví, co s tím má dělat. Jo. A on jenom chodil podle té sítě. Pak už bylo horší, jak on teda hůř se potom hlavně se hůř brzdilo. Už tam nebyl takhle. A když to nezablokoval, tak on to má se regulně chytal za síť, aby nespad. Takže prostě my jsme ani nemohli bránit. Teď prostě Jofa promine, tyjo, ale tak to prostě bylo. Ale byl dobrý, jako já jsem jo, jo. Koukal a to bylo prostě... Já jsem opak potkal ještě... On vůbec neměl co dělat v té lize, jako výkonnostně. A vlastně se jakoby srovnal s tou ligou až v momentě, kdy přibral těch 20 kilo. Jo, pak se dorovnal krásně, tyhle, tak tohle. Já jsem se pak s ním potkal ještě... v Innsbrucku, přijeli na jeden přátelský zápas, on měl, jako on přijel na test před sezónou, hrál za nějaký švýcarský klub, měl hrát a nakonec to taky nedopadlo. Jo, že se tam jako přijel ukázat ten zápas, dal tam asi 4 S a 6 S za první set a půl a pak už se na to vyprdnul a odjel domů a co já vím, tak jako dneska už moje pracuje a už nevolejbaluje. Už nevolejbaluje. Tak ty jsi to sám nakous, tak můžeme tě poprosit o tady takhle, jestli by si stoupnul a otočil a ukázal diváku našeho podcastu. Mára vám chtěl říct v malých detailech všechno o sobě. To asi tady vybije všechno. Jako ano, že jsi reprezentant. Vlastně dvě z našich témat má na sobě oblečení. Tak. A no tři ještě má ponožky. Tady mám ještě ponožky s pivem. Tematický ponožky s pivem. Ne, to byla ta hospoda, do které jste v pondělí chodí v Ústí. Jo, to byla povinná hospoda. A samozřejmě, takže proč máš tyhle kraťasy? Jako památka na co? Tyhle kraťasy jsou, lederhozny, jsou památka na vlastně první rakouský titul, kdy jsme to dostali jako poděkování od klubu. Takže to bylo úplně paráda, my jsme v tom pak vlastně slavili na té oficiální party, všichni jsme byli oblečení, vlastně naše manželky, přítelky nosily ty dirndly, ty šaty takový ty tradiční šaty. A my jsme měli tohle a jako to oni na tohle, to bylo neuvěřitelného něco. To bylo. Takže to je titul s Tyrolem Innsbruck, kdo tě trénoval tenkrát, kdo si tě vlastně přivedl do Tyrolu? Pišta. Ne, Chrťanský. Chrťanský a... Tam je obrovská tam, česká stopa v rakouské lize obecně, ale je, i v Tyrolu, tam hrál trenérská. Před mnou tam hrál Rákoš, já jsem tam vlastně šel tu sezonu po něm, tak tam bylo furt, jako tam se to drželo, že jako věděli, že Češi jako tak nějak, věděli odkud jsme. Že... A o co šlo, jakoby, že Češi prostě jako fungují, že jsou to lidi, kteří třeba pracují, že mají nějaký jako morální kredit v tom, že prostě nedělají hlouposti, že někde se ti jako nevím, ne... nezmizej na víkend nebo na týden nebo něco takového, že chodíte včas, že makáte a tak dále. Ale prostě to je jak magnet, že jo? Ty máš v týmu, jsme měli prostě 4 Brazilce třeba, na druhé straně si měl Estonce, tam potřebovali tam něco, jako kdo by to jako dával dokupy, jo? Protože kdo by prostě, to tmelil? No taky svým způsobem, jo? A tohle z toho, prostě tady nic nemáš kartel a tady prostě blondětí chladní SSáci tam někde prostě z Pobaltí, tyhle, prostě, ty, jo, a ty fakt prostě ty jeli bez emocí, bez všeho, tady ty jeli jenom v emocích a ty jsi tam potřeboval někoho, kdo to tak jako nějak prostě, uhlej. Tady to, co jsem říkal vlastně, že Dano Končal, brazilský nahrávač, ten Danilo, jo. A ty jsi tam jako hodil, tak jako mezi, protože co já tě znám, tak emoce ti rozhodně nejsou jako cizí v rámci volejbalu. Ty jsi spíš ten brazilský, ty by si, jako mám říct, že nejseš, rozhodně nejseš estonský kliďas. Sám jsem měl tu čest zažít to, když jsi byl opravdu v ráži, respektive, jako, někdo by řekl, že jsi byl ve flow, já bych řekl, že jsi byl prostě jenom jako nasranej, jo. Ale bylo jako neskutečný vlastně jako vidět, jak ty emoce tvou slou mají a jak vlastně jsou schopní pozitivně ovlivnit tvůj výkon. A právě ty jsi říkal, byl jsem tady někde mezi, to by mě zajímalo, jak to měli ty Brazilci teda.
Hele, to je jako, jasně, já jsem tak jako na stíně, ono je i to jako mimo hřiště, si myslím, že si že můžu být docela dosklidnej a na hřišti, jako prostě, když hraješ, tak do toho dáš všechno a pak ty emoce k tomu patří a to už je zase něco jiného. Tam šlo i o ten přístup a jde se do posilky a tady, a nějaký vlídný slovo někdo tady dře, někdo tady sedí a kope si tam šoupe nohama a někdo to tam jako trošku tmelí a tak, ale jako ne na hřišti samozřejmě to už nejlepší byl pak ty německé nadávky, že jo, rozhodčí konečně už rozuměl, ty jo. Naučil se, jasně, co. O ten základ je úplně, že jo. Musíš, ne, to jsou první slovíčka. Já jsem teďka, když jsem byl v Americe, tak já jsem měl hrozný problém v tom, že než jsem se jako trošku naučil anglicky, tak jsem vlastně nevědomě přepínal z angličtiny do češtiny. Znamená, že když se mě někdo zeptal na něco a já jsem nebyl jako připravený, tak jsem jako rozuměl, co mi říká anglicky a odpovídal jsem česky, že? A stávalo se mi, že se mě někdo něco zeptal a říkám, fakt? A oni jako, cože? A slyšel jsem právě, že někdo, kdo anglicky jako vůbec neuměl, tak ten rozhodčí na nějakém mezinárodním zápase, tak jako se ho zavolal, něco mu jako říká a on jako fuck. A dostal červenou a konec. A konec, no. Tak je překladatelský oříšek. Nestalo se ti někdy, že by si právě takhle jako dostal kartu nebo si měl nějaký problém právě díky tomu, že si tam měl ten problém s tím jazykem, že si třeba dokonale nerozuměl nebo si řekl něco. Mluvou. Hele, jednou jsem dostal před zápasem, protože nám to už někde jsme hrali, taková malá dřevěná hala, narváno samozřejmě, jak jinak. A lidi nám házeli regulárně balony pod nohy během rozsmečování ze zádu. Jo, oni tam hned byli tam sběrači a podával a tak jako se tak to prostě takhle tam pouštěl. On to furt jezdil ze zádu do toho. Jsem se otočil, já jsem prostě poprosil, aby to neházeli německy, že jo, tohle. A oni tak něco a hodili tak na mě asi tři balony na jednu. Ale jsem mu hodil zpátky do nich, že jo, a poslal jsem je někam. Pak je teda česky, ale jsem přišel rozhodčí. Že a vlastně dal mi žlutou a tak jsem mu řekl, tak se to bylo napomenutí nebo bod už byl bod a to jsem mu poslal slušně do prdele jako nějakým způsobem, že říkám, tak ale ty nám nehážou pod nohy, to se to řešilo bez toho akorát mrzení a jako prostě srandy na okolo. OK, a to máš ještě nějakou takovou aférku, protože ono ne, že bych si myslel, že na tebe tohle lepí, ale jestli ještě no loňskou sezónu teda, tam jsem byl asi nejvíc kartovaný hráč, ale tím, že žlutá byla za nic a jak nám se nedařilo, já jsem říkal, my aspoň musíme nás probudit a tak prostě tu naši frustraci posuneme někam jinam. A když je žlutá je za nic, tak prostě půjdeme, tak prostě do první žlutý budeme sypat, budeme nadávat, budeme prostě se hecovat. No se jako když tě rozhodčí přesně, protože ty přijdeš, kdybychom byli čtvrtý, pátý tabulce, tak si nikdo nedovolí tě oříznout, prostě když se hraje u místo, ale když přijede pátý k poslednímu, jo, tak tam teče jako prase a prostě tam ty naše vysmátí, že jo, tohle out a na druhou stranu si myslím teč, jo, když nebyla takové věci. To mě absolutně irituje a často zase do koncovky ty dotahuješ ze spoda. Jasně, není to, že by si šel vyhrát ten set, ale tam prostě vidíš jenom tu aroganci občas, jako to mi tak... A nejlepší ještě, když ty se raduješ, oni se jdou postavit a on to otočí. A ty si říkáš, tak si nech poradit, ne? Tam ty lidi prostě ti tam ukazují, jak to je. A v ten moment, třeba jsem to měl takhle já, že já jsem si vždycky šel pro tu kartu, protože to mi přišlo úplně jako ujetý, že ten rozhodčí nepozná, jak vlastně ta výměna skončí. V tomhle já teda obdivu musím říct, že u nás kdykoliv hraje Příbram, tak teď to bude teda od Olka. Tak Kopáček tohle dělá za tým, jakože... Jasně, tam musí být někdo, kdo... A tohle teda letos máme osobu na to nejpovolanější, na trenérským postu, takže já si myslím, že letos budu úplně... Já jsem jakoby pod Kopáčkem hrál a já jsem si hrozně cenil toho, že... On bojuje za tým, ne? On za náma právě, že za náma jakoby stál. Ale nikdy už to bylo jakoby moc. Ale to, co dělá, je správně. Jako tak, to si, jakoby, z podstaty věci je to... Pamatujete si letos televizní utkání Příbram Brno, co se tam dělo? No, to je... Tam plítali ty body ve vzduchu, oni pak vraceli to postavení, nevěděli vůbec, kolik to mělo být a zachránilo to, že Brňáci měli statistika tam, že jo? A že to pustil, Jinak tohle a Bůh ví ještě, jak to vlastně, nikdo dneška neví, jak to správně mělo být, jako ten základ. No já myslím, že se obo cykli, že se stejně jak obo cykli. No, a to se mu nelíbilo, že oni měli být obo blíž, Příbramáci a to, tak to, já, no, tak já, se zase stane, no. Ne, dobrý. Hele, a co ty, a vlastně třeba, to je mé oblíbený téma, bavil jsem se o tom vlastně s Perunem v tom prvním podcastu, jaký ty máš názor na sypání? Jseš jako velký příznivec nebo zastánce
A nebo to naopak nemáš rád a vlastně... A mrzí tě to, když ti to soupeř dělá, a nebo tě to spíš zdravě hecuje. Hele, jako to k tomu prostě patří, mi vadí, že občas ty reakce jsou přehnaný. Hlídá se třeba kluci na začátku, jak se nám ještě dařilo, tak kluci si tam vymysleli ve čtverečku různý oslavy na blok, různý kuželky a takhle. Hmm. Největší starost pak byla od pátého bodu rozhodčího. Vždycky, když se něco tak takového stalo, se kouknu, jestli tam jako je všechno v pořádku. Jestli vlastně. Jsou všichni ve čtverečku, jestli někdo nevyšlá. Jestli tam jako dělají tohle a jakože pak, aby se uklidnili a takovéhle věci. A to jsem taky kolikrát tam přišel, jako říkám, jako a proč, tak tady máme jako být tak na tenise, to je prostě jiný sport. Okay. A dneska už jsem taky, jsou tam hráči, kteří taky sypou, že oni si tam sypou. Jo. Já dopadnu z bloku takhle, koukám ještě na bal, není, že letí na zem, hlídáš to do poslední chvíle. No, tak si to oslavíš. A první reakce, co je, že ti ze zhora řekne, jako, no, to se nesmí. Ty se moc raduješ, nemístí hry radost. Jasně, někdy to už je za hranou, ale... Nesmíš řvát do ksichtu přes síť, vole. No, to samý teď, já jsem byl na vlastně otvíráku házený, který se hlavl v Losicích na hokejovém stadionu, tam jako menším tohle, a oni diváci až úplně u hřiště, tam to může být, samozřejmě jasně, že v volejbale to nejde, jako aby se hrálo jak na těch videích, vždycky z té Indočíny někde, jak tam se žijou na té trávě a to asi jako nejde, ale prostě daj gól a ten tým je metr ve hřišti, to je jako stejně na basketu a ty rozhodčí to nechají být, prostě to je něco, co vtáhne součást, všichni stoupnou a prostě radujou se. Mně se třeba líbí, že teď oni chtějí udělat ten čtvereček jako za lavičkama, že budeš víc s tím týmem, že nebudeš tam někde v rohu za reklamou schovaný v zimě, nedej bože ve zdině. V televize o tobě nikdy neví. Ne, nedej bože ve zdině, protože tam už mrzne, že jo, v rohu prostě v hale. Takže to, víš, že to asi líznu, ty jo, zdině. Ne, to se ví. To se ví, jako do zlína jedině z ruky věcema, když si nahráváš. Tam je tma a zima, že jo. Nejdůležitější los, prostě, když ho tam hraješ v zimě, tak to víš, jako, že se nedá. A ještě blbý se dostat domů potom. Tak mrzne. Věc ze Zlína to dá zabrat. OK, tak Tyrol Innsbruck, angažmá, super. Tohle tři sezóny, tři tituly rakouský, to byla teda povinnost. Liga mistrů, úplně jako peckovně, zhráli jsme si se Zenitem, prostě se světovýma klubama. A ještě teda rok v německý lize jsme pak hráli, jsme uhráli třetí místo. A to taky bylo neuvěřitelné, s tím jsme byli schopni. Na Friedrich a na Berlín jsme vlastně neměli. Ale byli jsme schopni vlastně hrát vyrovnaně s těmi ostatními a to byla paráda. Takže řekl bych, že to byl tvůj nejlepší volejbal jako zatím? Jo. Sezónově, myslím. Jo, rozhodně, jako ty čtyři sezóny ze sezóny komplet, tak na ně mám jenom dobrý vzpomínky de facto tam jako. Okay. A tam jsi dostal pozvánku do nároďáku, nebo tu už jsi dostal z Dukly? Vlastně, když jsem byl univerziáda, pak už jsem vždycky nakouk a to ještě trvalo šmejky a já tradičně jsem měl dělat jakoby rozřazení, kdo bude a já jsem si ranní trénink před tím udělal výron třeba nebo něco, takže jsem to usnadil vždycky šmejky mu. A... Výrony se dělají před tréninkem, ne? Koně jsi na soustředí. Třeba. A vlastně pak, tak tam to bylo vždycky takhle nakouknu, pak vlastně to bylo trošku víc, že třeba jsem udělal nějaký zápas, ale někdy jsem tam moc jako nehrál, maximálně nějaký taktický střídání nebo něco. Na servis. Šel jsi na servis. Poslal by tě nikdy v nároďáku takticky na servis. Já mám taky dojem, že nikdy mě nikdo neposlal na taktický servis. To spíš jsi šel sedět na servis. Já vždycky jsem odcházel v koncovce, šel někdo za mě, tak sorry, poslední ve smlouvě nikdy bych podával v koncovce. A no, až vlastně pak, když přišel Falaska, tak vlastně tam přišla první taková pro mě dost důležitá pozvánka, která to už bylo v tom Innsbrucku, tam jsme hráli, tam jsem dostal hodně důvěry od něj, kterou jsem úplně si říkal jako proč a pak jsem to třeba i pochopil a pak vlastně nějakým způsobem mě to vykoplo někam jinam, jako volejbalově. Takže repre je pro tebe jako odměna, tak jak to má být, tak jak bys si myslel? Jo, jenom super. Jako prostě završilo toto Evropa v Polsku, vlastně, kde jsme vlastně porazili Frantíky, pak jsme potrápili Němce, ale jako kdo čekal tenkrát, že ne, to dotáhneme díl, jako to bylo úplně neuvěřitelné. Jsme se vraceli, a tenkrát byla ta aféra s těma billboardama. Všude byly český vlajky na billboardech a my jsme se vraceli asi 4 hodiny s Čechama z toho Polska a všude byly ty billboardy takhle jenom, to bylo výborné, jsme se vraceli, česká vlajka, to bylo fakt dobrý. Jo, hezky. No k tomu tě ještě jako zpětně gratuluju, já jsem to prožil na štvaně, jsem koukal na malou televizi a to bylo jako super nápas, hezky. Uvěřitelný. Tak to děkujem za zážitek. Hele, tak a nároďák ještě seš, jak to máš teď vlastně? Jsi jako pozvaný, zvaný? Už jsem vlastně byl odejít,
Tak jakože jsem to tušil, pak jsem se to i dozvěděl nakonec na poslední chvíli, že Jumbo až když ten krabel manažer mi zavolal, že by jsem se asi měl dozvědět někde jinde, než z pouhýho výpisu, kde nebudu. A tomu fakt jako děkuju, že mi to přišlo jako fajn. I, jo, tak mi to přijde, to je, co tady máš tady popisek, nějaká marketing a takhle, prostě ta komunikace občas taky tam jako vázla už potom. Ale to už teda nebyl dávno falaska. A co jsem chtěl vlastně tím říct? Teď jsi, jak jo, to máš národák. Ne, tam ještě vlastně takhle, já jsem byl odejít nakonec. Tam vlastně, jakože si dělali všichni srandu, že místo mě jde mladý krakem do národáku. A ten jako místo tam blokoval balon, tak se zablokoval záda a nikdo jiný jim tam nechtěl přijít. Tak vlastně já jsem přijel do Brna den před zápasem a tam jsem snad ani jednou nenastoupil k zápasu, už to bylo takový, že prostě potřebovali čtvrtýho blokaře a tam jsem si to takhle už nějak odseděl, tam bylo komický, mi musí dodělávat dres, že jo. Já jsem přijel na zápas, dostal jsem den předem, přijeli ty pitlíky, já jsem si oblík tady ten, ale nějaký modrý nebo červený, říkám, jo, dobrý je mi. No a zítra hrajem bílý, jo, jak si nám bílý jsem si hodil do toho, no a oni, jak je tiskli ty dresy, tak můj vzali evidentně z toho štoflíku XL, ale ženských. Ne, ty jsi měl takový ty krátký rukávky. No hlavně... Ne, to jako nešlo udělat, to bych udělal, tak si mi tak na zádech mám napsáno B a R a mezi nimi takhle díra prostě, že jo, takže já jsem ani de facto nemohl nastoupit, protože já jsem během hymny, já jsem si vytáhl kaloty až někam sem, protože já jsem měl regulární crop top, tyjo, prostě bych koukal pupík, tyjo, a kdybych šel na síť, tak mám prostě pocet někam, to prostě, jo, tak dobrý, tak samozřejmě se to napadlo takový komický, tak aspoň nějaký kluci pak zahráli výborný zápas, myslím, s Ukrajinou, tak možná se to tak odlehčilo v šatně, že, protože jako když to všichni viděli, tak tam jako se brečilo smíchy samozřejmě, že jo, kraťasy ženský. Jo, takže prostě jsi měl dámský. Já jsem měl i ty menší kraťasy, no, nějaký. To bylo úplně prostě, to bylo strašný, tyhle. Travesty šouhaly. A mohl jsi to nechat potom ten dres? No samozřejmě. Jo, takže máš. A proč jsi mě nepřišel? Teď už bych ho dodal vůbec totiž. OK, hele, takže národák, skončená éra. Ty jsi, ten důvod, proč jsme tě oslovili na Bestečí, bylo, že jsi trošku psavej kluk. Jakmile tě něco trápí, nebo i mluvka, že jsi mluvka, jakmile můžeš, tak něco natočíš a k tématu a to. A založil jsi volejbar, který teda oba jsme loni celou dobu sledovali. A to byl ten důvod, proč jsme se na tebe vzpomněli a budeme rádi, že nám s Bestečem a s tady s tím podcastem pomůžeš. Kde to v tobě jako je? Že prostě máš tenhle ten prout a máš tendence se vymluvit a ještě si to natočit a pustit to lidem a rozproudit diskuzi. Hele, vlastně mi bavily slohy na střední, sice jsem tam měl strašně hrubý, vždycky jsem nazval za pět, ale jako vždycky mi chválili za to, co tam bylo napsané. Obsahově. To díky bohu, teď vlastně, když píši na počítače, to se mu opravuje, tak už se to dá aspoň trochu číst. Ale no, mě to tam našel ještě. Přítelkyně mi vždycky říkal, že já tam mám chyby. Já nevím, jak ty, já tam mám chyby. Tak dobrý, ale jsem i trošku jako psal třeba něco o hrách na nějaký portálky a takhle, že samozřejmě prostě co jiného dělat profesionální sportu, věc jsem drtil PlayStation, že jo, nebo tréninku do tréninku. Okay. A tam to nějak z toho vyústilo, protože jsem na to měl nějaký svůj pohled, který vždycky mi nějaký věci vadily jako a vadilo mi to, že mi vadilo, že ty prostě kritizujeme, to jsme se vlastně i spolu bavili před tady tím. Jako ona ta diskuze mezi váma a mezi hráčema v šatně probíhá tak, ale vlastně se o ní neví moc ven a ty jsi byl jeden z mála, který s tím šli trochu ven, občas jako s kontroverzníma tématama, což... Tam, jak říká, tam je třeba věc, prostě, která mě bavila, na kterou ještě asi podle všeho nakousnu, tak třeba byl marketing jako celkovej toho volejbalu nebo některých klubů, jako, hele, to se vlastně se tady pochválím, jako kdo založil v Čechách. Vyhrnu k šandy na to. Kdo založil v Čechách víc Facebooku než já týmu? Že já jsem zakládal Ústí i Dukle. No už někdo. No, vidíš, takže vlastně jako mám dva založený Facebooky klubů. A máš ním furt práva? Můžeš teďka na Duklu něco hodit? Na Duklu už ne. Měl jsem tam a já jsem vlastně napsal, tenkrát se o to staral Ducháč a já jsem mu napsal normálně, jestli mi to může nějak stlumit nebo něco, že prostě jako to bych ta... A pak jsem sám se odebral, protože už to nešlo, jako on ti prostě vyběhne bambilion notifikací a furt, tak jsem sem odešel. Víš, škoda, že jsem si to nenechal, mohl jsem geru nějakou dělat. Jak jako z národňáku jsi byl odejít, tak z Dukly Liberec Facebooku jsi musel odejít sám. Tam jsem se musel odejít sám, ale to bylo chtěný. To byla sranda. A
tohle se bylo vyústění a tak nějak jsem si vždycky čmaral na papír prostě nějaký loga a takové věci a volejbal a pak jednou jsem se přepsal nějak na klávesnici na mobilu a volejbal a říkal, tyjo, to je vlastně docela dobrý, tak jsem si hned samozřejmě založil doménu, založil jsem si Facebook a Instagram a pak jsem vždycky jeden týden na to chrl pomalu článek denně a pak mi to samozřejmě měsíc ani ne, že nebavilo, ale přijdeš z tréninku, chceš tam něco napsat, jsi už urvaný, jdeš si radši lehnout. Ne, ne, když se nutíš, tak to nejde, to musí někdy být jako přirozený vyvěrač jakoby toho. No, no a teď teda jsi zhodnotil tu Duklu po tom turnaji, my jsme se k tomu nedostali, v článku to teda je, samozřejmě ho najdete a budeme rádi, když si Beztečí otevřete. A samozřejmě bude Máry článek nejvíc čtený, ale co chystáš dál, co je jako další, ten marketing je takový jako tvoje téma. A volejbalový svaz a marketing, logicky třeba jako medializace českého volejbalu je podle mě, a ani nemůžu říct ze 20. století, já bych řekl, že je možná v 19. A my žijeme v 21. a už žijeme 20 let. A to je jedna z věcí, co ty si jako říkal. A myslíš si, že tomu ty kluby můžou nějak pomoct? Jako kluby se snažej, svaz trošku. A teď, co bychom mohli udělat líp? Co bychom řekl? Že jsou tady kluby, které se snažejí hodně dobře, pak jsou kluby, kterým to je docela jedno a pak je svaz, který jako funguje na formu tiskových zpráv a to je úplně všechno. Jako, krom toho, že mají domluvený, to jsou kluci žijou z Chili Production, který jim dělají nějaký základ, jako základní prezentaci, grafiku a všechno, kterou jim připraví, tak vlastně tady není úplně nic moc navíc, mi to je líto, když uděláš, že se udělá úspěch a to rovnou říkám, to není o tom, že jsme tam byli jako by my, ale podívej se, že odehráli basketáci. Ty obličeje byly je všude, hráli se hned, jasně, tady bude nějaký další turnej, bude se něco hrát v Čechách, tohle. Všichni ti máme na hale basketáky a všichni řeknou, odehrálo se to. My jsme tenkrát odehráli to Polsko. A mini volejbal říkali, bylo neuvěřitelné, my se ty děti prostě začaly se sypat vodníků de facto. Ale bylo potřeba, potřebuješ to krmit, potřebuješ to udržet. A z těch klubů, kteří tam hráli za Hvězdy, Java prostě a tyhle, jo, který se tam ukázali, Hadrák taky, jo, nebo prostě prstě jako finger, tak i potřebuješ prodávat dál ty hráče. A to ten basket uměl. Prostě vzal Satoranskýho a všude ho nalepil nad plakáty, na trika, na všechno. Všichni ví, že prostě je tady nějaký Sato. A proč myslíš, že to tak není ty, jakoby v tom českém volejbolu? Protože prostě by to musel někdo dělat. No. Musel by se dotovat nějaký peníze a nevidí v tom to, že by se to nějakým způsobem vrátilo, no to je jako můj názor, nebo prostě tím, že... Já si myslím, že to pro ně není důležitý téma. Není to důležitý téma zatím, je otázka, jestli s tím budou muset dělat do budoucna. Ale jako... už jim ujel vlak, teď už prostě to už je... A to je právě jakoby hrozně do diskuze, jestli to jako je důležitý téma nebo není, protože... Ne, tak třeba Ústí nemá úspěchy tolik v loňskou sezónu, ale co se týče jako ale prezentace, je vidět, ale je vidět. Je vidět, že tady existuje. A je pravda, že já nevím, jestli jste někdo z vás jako zaregistroval, jak vypadá e-shop Českého volejbalového svazu. Já jsem se v životě nebyl, člověče. No, tak vidíš, tak ty ani nevíš, že existuje. Ne, já si vím, že existuje. On totiž není. Jo, takhle, tak není. Ne, on je, ale není. On je jako je a není, protože on není jako svazu ten e-shop. On je pod nějakou firmou, která ty věci jako vyrábí, asi jako ad hoc. Jako že ale já jsem tě... na to ještě na volejbar jsem na to chtěl udělat jakoby video. Udělej, nebo tohle. A měl jsem to docela rozpracovaný a pak jsem, prostě se mi to nechtělo dodělávat, že to řeknu takhle, jo. Že jsem byl docela dost práce, ale toto já jsem si vedle sebe dal. Basketbal? Dal jsem si vedle sebe florbal a volejbal. Ty sporty jsou docela dost podobní, věnují se nějakým způsobem marketingu, mají úspěchy. Jo? A to ještě teda házená, že bych řekl, že poslední dobu taky má úspěchy, ale ty se neví vůbec. No, jako to, že tím, že to je ještě horší než to. Půlka mojí rodiny jsou házenkáři, tak ty jako brečí nic než já. Tam mají obrovský problém, že tam se ještě stále perou na svazu, to aspoň volejbalu no, se trošičku jako ty rvačky. Jako... Aspoň, no. A to přijde ale teďka. Bude se mojí nový předseda, to začne. Jo, zase možná, no. Ale jako... Ale nepere se to tolik v té házení, se to točí jako strašně a tam se vlastně ani nestaré o tu soutěž skoro a to no. A já jsem se ho kouknul a prostě basket, já jsem tam i říkal, jestli to je tím, že prostě basket má NBA, co dělá NBA, budeme dělat my, je to dobře. V nějakým samozřejmě rozumný míře, nemůžeš tady dělat to, co oni, ale můžeš to nějakým způsobem převzít. To, co vidím na slunetě, u nás na hale, na basketu, tak prostě to tam přesně k tomu míří, jo. Inspirují se tam některýma věcma, aspoň tak mi to přijde, jo. A i ten svaz,
mají krásný udělaný logo, takže ho prostě nafrkají na trička, na mikiny, dají tam k tomu i ty siluety těch hráčů a všechno tohle. Florbal to sami. Tam asi nemají, já nerad bych si někoho dotknul, prostě Florbal nesleduju, ale... Na marketingově moje zmáknout je super. Na to, a tam třeba neprodávají osobnosti. Světově malinký spor. Mně to tak přijde, že jako neprodávají až ty osobnosti, ale zase mají krásný logo toho lva jako v tom stylu toho výpletu té hokejky. To je fakt výborný nápad. A zase máš to od kšiltovek, přes trička, jako, ale je to vkusně hezky udělané. Pak si otevřeš volejbalový a vlastně to dělají na Sportinátoru. Merchinátor, nebo jakože tohle. A de facto tam si teda koupíš, to je tam dodaný, to jsou nějaké takové Origo dresy za 12 stovek, nebo za kolik, možná za litra jenom. A pak už je to takovej, jenom prostě coach, volejbal coach. A je to generický. A jdeš. A pak si rozklikneš u nich jenom ty další sporty. Je to záleží na tom, to dělají, to, asi jim to funguje, tak prostě dělají, proč ne. A mají takhle udělané všechny sporty de facto. A ty si, protože jasně, oni to mají připravený. A někdo si objedná trika, mají tam udělaný 10 triček, prostě jedno s ní udělá, objedná, natisknou, jo, a jedou si takhle. OK, no, ale je to prostě takový, tyjo, potřebujeme tady jako udělat nějaký e-shop asi, tak uděláme to takhle. Mě rozesmálo, jako až jsem se zastyděl jako tím, že jako se to týkám jako volejbalisty. Tenkrát se to prezentoval jako vánoční kolekce. To bylo před Vánocema, vlastně začalo nějak začátek listopadu, nebo tak během listopadu, co to mohlo být. A tam vlastně byl jako vánoční kolekce, já jsem si říkal, ty bláho, jo, vlastně mají toho logo nový, že jo, já jsem čekal prostě hezký kšiltovky, takhle prostě s nějakým prošívaným logem, ještě to Včko si úplně přesně říká s tím velkým prošíváním, jako to je fakt úplně ideální na to. Já jsem jenom běhal a říkám, to si dělej prdele, ty vole, to je nedůstojný prostě. Hele, já ti ukážu záda, vidíš tam logo AVL? No, vidím, no. Vidíš, jo. Tak logo AVL má asi teďka 10 let a já když jsem ho viděl, tak to je přesně to Včko, který má ČVS 4 roky po mně, jo. Je to originální nápad. Já vůbec je nesoudím, že toho kopírovali, ale vždycky mě to tohle rozesměje a my s tím právě, ono to je k tomu svádí, jo. Volejbal, když hodíš balón, tak to udělá takhle, tak to Včko je přesně ten pohyb balónu, když ho hodíš vozem, jo. A co si myslíš, když jsem si mával logo volejbaru? Jako jedno bylo, že jako jsem to chtěl, jako že to je bar, jako že by to stalo ty slova na bar, ty písmena na baru, jako v těch sklenicích. A druhá varianta byla přesně odraz balónu, a jenom to dopíšeš, jako ono co zase máš, jako nemůžeš vymýšlet, jo. Vymýšlet, jo. Co máš vymýšlet, jo. Jo, ne, to je daný, ale mocninu takhle, ty vole. No, to bylo první volejbal, ale s tou mocninou, a to seš starý, to už jako, to je to 19. století, v kterým ten svaz zase to marketingově zastit, ale takže to mě vždycky rozesměje, že a to si nechci hřát poličičku, že AVL jako vlastně inspirací pro volejbalový svaz. Není, já jsem marketingově taky zastydlej, ale rozjíždíme bez tečí a budeme doufat, že to bude lepší. Hele, myslíš, že bys jako se viděl někdy, až skončíš jako člověk, který s tím marketingem pomůže? Jako chceš se vidět v klubu, nebo chceš se vidět třeba ve svazu, že by, když by ti řekli, hele kámo, no tak ty nás kritizuješ, jako, tak co ty bys nám pomohl? Protože ty jsi mluvil o tom basketu, protože já jsem chodil do školy s Jirkou Velšem, což jako by ho zdravím a je to můj dobrý kámoš. Tak ten basket šel tou cestou, že tyhle ty hvězdy prostě zaměstnává. Jo, najdou mu pozici, on je šéf reprezentace juniorů a on říká, hele, já trénovat nechci, takže z něho je studuje jako FIBA školu, svaz Jansta nad ním pracuje a připravuje si ho na nějakou pozici jako generálního sekretáře, že si umíst těch, váží si těch hvězd a ty hvězdy právě přinášejí ty zkušenosti, že jim ten prostor dají. Tak to by, kdyby jako řekl, hele, tak pojď nám to pomoct. Umíš si to představit takhle, jako, nebo jak by ses chtěl vidět v té povolejbalové kariéře, po sportovní? Jako si... jako je to zajímavý jako téma, prostě tohle to celkově, že jo, jako čemu se budeš věnovat i třeba v rámci toho klubu, když už tam se snažíme Čírovi pomoct, aby prostě neměl všechno na starost jenom on. To i Vašina tím, že přišel, jak mu jako dokáže pomoct, protože má organizační zkušenosti, takže plno Číráš občas kouká, co všechno chceme dělat, že jako prostě mu do toho klidu tam, nebo relativního klidu v tom kanceláři, furt se tam něco děje najednou, jo, takže to je takový, jo, je to zajímavý, mě prostě ten marketing, když já jsem tomu jako nikdy nevěnoval, tak jakože bych vyloženě jako nevěnoval, tak teď mi tomu to dělám v Ústínu nějakým způsobem, alebo i jako nestudoval si to, ale bylo to jako bys domyslím. Ne, protože prostě bylo potřeba, mi vadilo, že to nikdo nedělá, tak jsem to dělal aspoň nějak. Jo. Ale já si umím představit, že přesně jako dneska máš šéf redaktora Českého svazu, jo, to dělá Carbič,
Jo. A je tam sám. Jo. A můžeme se bavit z jakého titulu a jaký má zkušenosti v oboru psaní a podobně, to prostě nechci vůbec vytahovat, ale prostě můžeš tam, podívej, máš tady kluky, jako je třeba Malis, který vlastně se stará komplet o Vary, do nějaký úrovně, co už vím, že třeba už jenom o něco málo, no to nakopnul, vlastně přebrala to nějaká agentura, je to možný, jo, ale podívej, postavil to tam vlastně de facto on. Pak máš tady Matouše Millera, který se momentálně stará o Brno komplet, o ženský i chlapy. A podívej se, jak to vypadá. To je prostě na úrovni tyjo, nějaký televize. A on byl na Dukle. Promiň, to skáču. No. Ještě tam za beach byl Sixta. Jo. Sixta, který to vytáhl o několik levelů veš. A třeba tenhle ten kluk, o kterým se vlastně vůbec neví, protože je někde schovaný prostě za kamerou, tak on tenkrát sem odešel z Dukly, pak se o něj chvíli staral a on tam pak přišel. On tam studoval vedle na střední, chtěl tohle to dělat, vlastně měl to v rámci školy, že prostě nevím, jak tam měli dohodnutý technika a všechno možný, kdo mu to nakoupil a tak. Hele, Dukla měla videa z každého zápasu, furt, jednotnou grafiku. Jo, ne, v té době se vymýšlelo právě, že s libereckou AVL-kou bylo, že který tým přijde s největším počtem svých hráčů na tribunu, tak vyhraje trénink s váma jako s hráčema a tam 50 týmů a fakt jako 40 týmů přišlo na tribunu, že to bylo prostě jako, a to bylo z této éry, kdy jste tam hráli. No to je, ale jakože byly tam nápady, přesně jako a natáčelo se to, ten trénink se pak natáčel, aby to ty ostatní viděli, že to fakt proběhlo a bylo to jako... A on tam byl, dostudoval a odešel do Brna na výšku. A nad Libercem takhle se zatáhla opona informační. A jenom oni vlastně vůbec to netušili a pro mě to bylo šok, začala další sezona a tam fakt bylo zase informační embargo asi na měsíc a půl. A vůbec prostě tam si jako našel pořád nějakou informaci a postupně se to muselo nakopnout zase někoho. Je vlastně, že tam bylo nejvíc vidět, jak to vypadá, když to fakt máš a když to fakt nemáš. A Brno si ho nějakým způsobem do té doby vlastně jí pomocí a pak to dali tomu klukovi, který tam prostě jede bomby. A fakt jako, co oni mají za, jedou furt něco, tam jako není, tohle asi třeba myslím, že úplně na začátek by stačilo, aby se dohodli tak s takovým někým schopným. Studentem, stačí. Aby byl, přesně, aby byl u svazu a hlavně pro nároďáky. On tam nemusí být celou dobu, ale aby se tam dvakrát týdně za to nějak vymyslet si to, aby se tam objevil, udělal 2-3 rozhovory s těma hráčima, vyfotil si 2-3 tréninky, byl tam, chvíli byl, pak samozřejmě na velký akce, aby ten svaz sám mohl se prezentovat vlastní produkcí. Prostě to, co vlastně koukneš, otevřeš velký sporty, tak tam to nemá už každý tým, ale ten nároďák to má prostě úplně dokonalý. OK, takže tam by ses si viděl, jenom ať mi odpovíš. Ne, tohle to úplně jako... To už je moc profi. To už je, to už u toho je klubu. Moc profi, mi by nevadilo mu říkat, co má dělat. Okay. Jo, takhle, jako organizovat, ale ne, to je samozřejmě, to úplně se nevidím v tom, protože za první neumím moc, umím něco málo v Photoshopu a neumím se, jako nevidím se, že bych připravoval tak komplexní věci, jo, jako tady ty všechny, to fakt ty kluci jsou na to vystudovaní už dneska, no. OK. Dobrý, tak hele, já myslím, Máro, že jsme tě jako, co jsme chtěli dovědět, jsme se asi dozvěděli. Sám za sebe, jestli si myslíš, že si něco neřekl, co si sem přijel nám říct, tak nám to jakoby řekni, ale jinak ti moc děkujem a popřejem ti hodně zdaru, co se týče ústeckého angažmá. A nevím, jak dlouho máš smlouvu, ale tak ať je po celou dobu, ať se to vydrží. Ať je až do konce. No, ať je až do konce, ať se tahle sezóna povede. A třeba ať ten nároďák se znovu jako otevře, třeba jako novým trenérem. To už trenérem. Není čas. Už není čas. A naopak, tak a 40 času dost ještě. No. OK. A ať nám s Bestečema tečou témata jedno po druhém a ať je to čtený, ať to lidi baví. Takže přesně. Proto si plásnu s tebou, člověče. Díky za návštěvu. Díky za pozvání, kluci, bylo to fajn. A pojďme do toho. Pojďme do teda Bestečí. Bestečí. OK.